Vystřelit na bránu. Vávra a krásně našel Mikeše před brankou. A Ondřej Mikeš v čase. Ale Vnuk naprosto suverénně. A trefil hodíka do masky. Zbyněk Stuchlík. Ještě Fiala. Ještě Zbyněk Stuchlík. Radovan Vnuk. Dobře Hájek. Našel Paštiku. A ten přišpendlil míček do horního rohu branky. Čepice na hřiště. Takže skutečně neskutečná porce. A teď Ondřej Mikeš. Takže Bauer na vrcholu přesilovky. Marek Vávra, Ondrušek. Michal Podrázký. A Petr Majer. Do boční sítě. Voštá. Bauer. A ještě Majer a Majer srovnává na Dává smysl, protože Chodovu se na tyto dvě formace zatím ve druhé třetině dobře daří. A tvá slova potvrzuje Tom Ondrušek, který si pomáhá mantinelem. Lanc vytahuje hru dopředu. Bína byl odzbrojen. Majer. A suverénně Klička může Svoboda rozehrávat. Na druhé straně Volný. Hartmann, trošku těžší přihrávka, ale Hartmann si poradil. Výborně Strachota našel spoza branky Volného Lukáše Grgu. Se budou točit ve formátu první, druhá, třetí lajna, nebo jestli třeba bude ta první řada Chodova chodit obstřídání. A Bauer. Procházka ho atakoval. Bauer stále prochází hřištěm. Prošel. Proskákal Vinohradskou obranu.